Vážené divačky, vážení diváci, dnes se budeme s paní doktorkou Alexandrou Vosátkovou věnovat zeleným potravinám. A na to se velice těším, protože bych začal legendou o Milarepovi. Protože Milarepa na konci života jedl už jenom ty kopřivy. Pojídal kopřivy a vlastně byl zelený, že se říká, stal se zeleným. Což konec konců je ta alchymistická přeměna člověka červeného na člověka zeleného, která se týká přeměny hemoglobinu na chlorofil. A možná ten chlorofil, že bude středobodem dnešního povídání, protože já jsem se dočetl, že molekula hemoglobinu je totožná jako molekula chlorofilu, akorát je tam jiná centrální prvek, tady je to železo a tady je to teda hořčík. Tak, teď jste mě dostal, protože chemie nikdy nebyla mou silnou stránkou, takže to vám opravdu nemůžu říct, jestli to tak jako opravdu je, ale proč ne? To, co je na chlorofilu fantastický, je to, že je základem pro fotosyntézu, která je tak něco neuvěřitelného, kdy ze slunce a z pár dalších látek vytvoříte prostě energii. To je zázrak, to my neumíme po všech těch letech výzkumů, tak nemáme takhle dokonalý systém, který by fungoval, nebo alespoň není obecně znám, možná někde je, ale není obecně znám. Je to tak velký zázrak, že já znám režiséra, který se jmenuje Quincy Russell. A Quincy Russell točil film o fotosyntéze. A on si pozval největší odborníky na fotosyntézu a postavil je před tu kameru. A oni mu řekli, že o fotosyntéze nemohou nic říct, protože je to záhada. Je to tajemství, protože to je tolik souběžně probíhajících mikroprocesů v tolika mikropídi nějakých částečkách těch rostlin paralelně probíhajících, že to popisovat v podstatě nejde. Jde se tomu jenom přiblížit nějak jako opatrně a jinak to označovali jako zázrak, celý ten fenomén. Je to tam nádherná planeta je plná zázraku. A za největší chudobu považuju to, když člověk ráno vyjde z domu a ty zázraky nevidí. Nebo nevnímá, možná přesněji řečeno. Znala jsem fantastickou slepou ženu, která je moc dobře vnímala, i když neměla oči. A my lidi získáváme informace převážně ze zrakových věmů. Že? Ale ona to vnímala prostě jindy. A moc dobře si byla vědoma zázraku každýho dne. Mám kamaráda a ten říká, vždy se můžeme rozhodnout buď pro rozhorčení, nebo pro zázrak. Spousta lidí volí to rozhorčení. No a ty zelené rostliny, potraviny, to je vlastně zázrak. Ne? A jedna vedle druhý. Ono se jim říká taky super potraviny, což je takový ten... To je super termín. Super extra. Ano. A tak? Mega potraviny. Mega. A onech je docela dost a ukazuje se, že se do téhle skupiny dají zařadit další a další. To, co je tam rozhodující, je vlastně obsah bílkovin a schopnost dodat k tělu něco, řekněme, mimořádného nebo mimořádné množství. A u veškerých potravin záleží, odkud jsou, ale pokud mluvíme o nějaký energetický úrovni, tak tam ten původ je absolutně prostě zásadní. Jakákoliv příměs znečištění při jejich získávání nebo pěstování je obrovská dehonestace celého toho produktu. A nejde jenom o chemické látky, ale taky o přístup lidí. O přístup těch, kteří vlastně vůbec celou tu věci obchodují. Prostě celý ten řetězec je potřeba, aby byl co nejčistější. Nejčistější tím ale nemyslím nějak diskriminační nebo prostě co to fakt ne, ale tím myslím, aby prostě každá ta ruka, která obrazně řečeno, která to veme do tu potravinu, vezme, tak aby ji měla ráda, aby ji milovala a aby ji prostě a tak dále. Samozřejmě to je čistá utopie, že hlavně vodnáři prostě to tak máme. A přesto, když chceme jít do produktů, které budou mít tuto úroveň,
tak je hrozně důležitý hledat cestu, která má stejnou úroveň. Nemůžeme si představit, že člověk, když koupí neférově, takže ta potravina bude stejně dobrá, jako když zná příběh té potraviny až k tomu konkrétnímu člověku. A vlastně, samozřejmě je to i o biznise, že jo? Ale je to taky o tom, aby to bylo o biznise všech, kteří se na tom účastní. I o tom farmáři, který se o to stará, i o tom obchodníkovi, který to potom zpracovává a prodává. Ono to nemusí být tolik o biznise, může to být o výměně. Tá. Jak jsme se bavili minule o těch slovech, o těch frekvencích slov, tak ono někdy je dobré ta slova trošku si vylaďovat. A když se řekne biznis, tak už to samo o sobě vyznívá tak lehce nějakým tím dehonestujícím způsobem, že jde prostě jenom o ty prachy. A když budeme mluvit o výměně, že jo, o sdílení, tak se dostáváme do jiných rovin. O přirozené výměně. Je to přirozené tak, jako já prostě se nadechnu, protože mi rostliny poskytly kyslík, tak já jim vrátím kysličník uhličitý a oni si ho zase vemou z toho mýho výdechu a takhle si navzájem krásně vyměňujeme. A je to, to není přece biznis tohleto, že jo. To je výměna, to je vzájemné obohacování, obdarovávání, zužitkovávání. To je hezký. Jo. No? Jo. Takhle já to vidím, že ideální je, když ty dvě strany si můžou obě něco poskytnout. Ano. My jako lidé jsme vymysleli ty peníze, které se tam stanou taky jako meziproduktem, ano. Který to tak jako posouvá někam. Ale v zásadě by tam mělo zůstávat tohle. A pakliže jsme schopni poskytnout těm rostlinám lásku, pozornost, vnímavost, vděk, poděkování, no tak to je možná to, co oni očekávají za to, že nám zase poskytnou svoje léčivé účinky. A tuto výměnu můžeme dělat nezávisle na tom, jestli to vyměňujeme za nějaký peníze nebo nevyměňujeme. To tam může probíhat samo. Konec konců, jak říká Vláďa Vitásek, vždycky nejlepší jsou ty bylinky, které si člověk pěstuje sám u sebe doma. To je ideální vždycky. Vždycky je toto, tato přímá cesta je nejlepší. Takže některé možná, nevím, tady z těch asi ne, tady z těch, co tady dneska máme. Šlo by z toho něco pěstovat, z toho, co je tady? No, ambrozii máte určitě u vašich včelček. Ano. A kliku žoravinu, kliku, která je brána jako brusinka ve všech léčebných prostředcích, tak ta se dá u nás pěstovat v malým. Tady prostě ta spotřeba je obrovská. A ječmen. Mm-hmm. Ale tady jde o to, že my doma na těch zahrádkách jsme schopni si udržet tu čistotu. Ale ve chvíli, kdy se dostáváme do obvyklého agropodnikání, tak pořád ještě u nás převažuje chemizace obrovská, extrémní, bych až řekla. Máme koně přímo naproti poli a tam opravdu ten zemědělec vyjede každý 13 dní s nějakým postřikem, někdy stříká, někdy hnojí, někdy já nevím co. Takže až v tu chvíli jsem si uvědomila, kolik ty rostliny dostanou těch chemických věcí. No. A přitom si od nás neveme hnůj, mimochodem. Víte, kolikrát se stříkají jablka v sadu? Aha, 21krát. No, 21 až 27 postříků. No. To je pěkný, to je docela dost. To by člověk nečekal, že jo? Ale mají péči, no. No je to smutný, že jsme dospěli do tohoto stádia. Ale takže tyhle ty rostliny se zřejmě pěstují za nějakých podmínek, které čistší nebo kontrolovaných. Vlastně dlouho trvalo vyhledání lokalit, kde se buď přirozeně vyskytují v dostatečné množství, aby nebyla transována příroda jejich sběrem, anebo které jsou dostatečně čistý na to, aby mohly s určitou hrdostí vytvářet rostliny, které budou potom zpracovávány do těchto produktů. V produktech jsou čistě tyhle rostliny. To znamená, není tam žádná kombinace bylin, není tam celkem nic přidáváno. Jsou prostě jednodruhový, přesní, je to ta jedna věc. Já říkám rostliny, ale třeba zrovna ambrozie není rostlina. A o ty bych, jestli dovolíte, začala. Tak začneme ambrozie. Protože ho miluju. Ano. Ambrozie je to, ten nektar, kterým včeličky krmí matku budoucí. A oni vlastně, že si vyberou nějaký ten plůdek, nějakou tu larvičku a rozhodnou se, to bude matka, teď do ní balí tu ambrozii a balí do ní mateří kašičku hlavně, že jo. A mateří kašička a ambrozie, tyhle dvě věci jsou velmi jinové, protože vytvoří tu matku. Ono, já jsem udělala trošku chybu, ono to spíš o mateří kašičce s tou matkou, ale ambrozie to je ten pil, který včelky nanosí do úlu, požvíkají ho, fermentují ho, a potom ho používají, že jo, pro svoje, jak to říct, pro svoje mladé.
stresuje, že? Ještě. A taky samozřejmě pro svoji výživu. A teď mi ho ukradnem. Samozřejmě v určité rozumné míře. A my se k tomu dostaneme, k těm obsahovým látkám, obsaženým uvnitř toho pilu. Protože pro nás, jako pro homo sapiens, je pil nestravitelný. On projde. On nic neudělal, ale projde. A až teprve ho ta včelka požvíká, tak vlastně tou fermentací se natráví obal těch pilových zrnek a my se do toho pilu dostaneme a máme k dispozici, co máme vlastně k dispozici? Esenci ty kytky. Vždyť pil to je vlastně samčí část toho, že to je to, co oplodňuje ty blizny. A to je esence nejesencovatější úplně. Takže ambrozie doplňuje jin, doplňuje i esenci částečně a tenhle její účinek je naprosto úžasný. Obsahuje, když bychom to chtěli říct, ty chemické stránky, snad všechny vitamíny, spoustu minerálů, obrovské množství aminokyselin, i některé bílkoviny. Prostě je to, kdybychom nemohli jíst vůbec nic a jedli jenom ambrozii, tak nějakou dobu nebude mít vůbec žádný problém. S výjimkou slinivkářů. Protože jako každá substance jinové kvality, i ambrozie je zatěžující pro trávení. To prostě něco stojí strávit takhle výrazně jinovou věc. Každou jinovou. I mateří kašičku, která je taky velmi jinová. Prostě všechno. A když máme oslabenou slinivku, tak je to pro nás docela obtížný. A proto já moc ráda kombinuji stimaral s ambrozí. Mm-hmm. Pacienty instruují tak, že si mají dát stimaral, počkat půl hodinky a pak si dát ambrozii, protože ten stimaral nahodí trávení, posílí ho a ono to pak krásně zvládne. Ale není s tím vůbec žádný problém. Ambrozie byla dřív dar pro panovníky. Takže každý si dneska může dovolit být takový malý panovník, alespoň ve vztahu k ambrozii. Jediná oblast, ve které bych ji úplně nedoporučovala, jsou hormonálně závislé nádory. Protože tím, jak ona je jinová, tak ona podporuje veškerý růst. A dělá to cestou hormonů. Takže u těch nádorů, kde se užívají blokátory hormonů, jako jsou nádory, některé nádory prostaty, některé nádory prsu, nebo myslím, že i u vaječníku, tak tam ta kombinace s tou ambrozí není ideální. Ale u lidí přetažených, unavených, u žen, který příliš často rodí, čínská medicína považuje za vhodnou dobu mezi dvěma porody 4 roky. Mm-hmm. Mezi vlastně porodí, pak nic chvilku, regeneruje, je těhotná, porodí a celkem by to mělo 4 roky. Mm-hmm. Pokud má ta žena třeba každý druhý rok miminko, tak se postupně vyčerpává její jin, její esence a tam je ta ambrozie úplně zázrak. U delšího kojení, jo, pokud prostě se to přepískne, tak ambrozie zase zregeneruje velmi rychle. U poruch plodnosti, kdy je problém v jinu, tak ambrozie zase v kombinaci třeba ještě s něčím, nebo před tím, než dáme třeba vlastní Ginex, tak doplní jin a pak už kolikrát není potřeba vůbec nic řešit. Takže to je opravdu něco neuvěřitelného. Kromě ambrozie bych ještě chtěla vypíchnout pár dalších. A teďkom na jaře bude velmi aktuální barley. To je jiný název pro zelený ječmen, který se nechá vyrůst do výšky zhruba 15 až 20 cm a pak se poseká. A ten náš ten je z tibetský náhorní plošiny, což není náhoda, protože čchy v té oblasti je velmi čistá a velmi taková pronikavá. A on je to vlastně jarní rostlina, že jo, protože na jaře roste, a dodává do těla takovou tu trhavou energii, takovou tu schopnost prostě se rozjet. Což v současné době hodně všichni potřebujeme. A kromě toho je tam spousta chlorofilu, je tam také spousta bílkovin, minerální látky, enzymů. Takže zelený ječmen neboli barley je zase komplexní věc pro takový celkový povzbuzení, posílení. Říká se, že zelený ječmen může pomáhat těm lidem, kteří se chtějí trochu zbavit závislosti na kávě. A že místo toho kafíčka ranního je možno si dát ten zelený ječmen, že on má podobný charakter, takové intenzity, i ta chuť, že je taková intenzivní, a že to může docela dobře nahradit kávu. Já bych možná měla ještě jeden tip, a to je čchy drink, což je slzovka s koznicem plemitým. A to je taky takový dobrý nakopávátko, ale navíc posiluje slinivku.
což po ránu je vždycky důležitý, nastartovat trávení. A to se jmenuje chytring? Chytring, ano. Mm-hmm. A pokud bychom chtěli zařadit třeba takový zelený ječmen někam do pentagramu, tak bychom ho rozhodně řadili ke dřevu, protože má tu charakteristiku toho růstu, který má i to dřevo a je to jarní záležitost. Tohle sice ozimej, ale na jaře prostě vyletí, že, do té správné výšky. Takže pročišťuje lehce játra, ale hlavně doplňuje tu energii jara. Takže jarní únava není co řešit. A ta ambrozie, ta by byla kde? Ta je ve všem. Ve všem. Nejvíc bychom ji mohli přisoudit k vodě, protože ledviny mají za úkol hospodařit s celkovým jinem, s esencí a mají za úkol to tak, jako kdyby všecko obhospodařovat, vydávat. Takový skladiště tam je. A takže tam se doplňuje. Třeba u těch poruch početí je velmi častým problémem právě vyprázdnění jinu ledvin. Mm-hmm. Na to ta ambrozie je úžasná. Ale říkám, velmi častý, ne vždycky. No a další, co bychom mohli třeba ještě zmínit, jsou dva velmi známé produkty, nebo dvě velmi známé rasy, a to je chlorela a spirulína. Chlorela je řasa, která doplňuje energii velmi jemně, velmi pozvolně. Ona hodně pracuje se střevem, pročišťuje ho, je žrádlem pro střevní mikroflóru, takže všechny ty laktobacily a ty potvůrky další, co tam máme, a máme je tam mít, tak se vlastně tou chlorelou velmi dobře živí, nebo tedy tím, co ona obsahuje. Obsahuje některé vitamíny, minerály, ale to nejcennější na ní se domnívám, že je jednak schopnost vázat těžký kovy a jednak schopnost postupně posilovat. Takže u lidí, kteří prošli nějakou životní katastrofou a jsou prostě dlouhodobě byli vyčerpávaní, tak potřebují zregenerovat orgány, na to máme produkty pentagramu, potřebují třeba dostat do sebe víc síly ve smyslu yangu nebo krve a tak, na to máme ty doplňující produkty. Ale pak potřebují něco, co je dlouhodobě bude obohacovat o sílu, co jim umožní vytvářet víc energie, protože ten problém, který prošli, určitě nebyl jednorázovka, byl to třeba letitá záležitost. A když projdete nějakou těžkou životní situací dlouhodobě, tak ta těžká životní situace zanechá změny v člověku, v jeho psychice, v jeho nastavení, v jeho vnímání světa, vnímání sebe. A nejsou ty změny vždycky příznivý. A než člověk všechno postupně zase dá do pořádku, než se to zase postupně vyladí na to, čím vlastně je, kým vlastně je, tak to dá obrovskou práci a docela dlouho to trvá. A i když si to vůbec nemusíme uvědomovat, že na tom pracujeme, stejně se to děje, ten návrat do nějakého takového, řekla bych, příznivějšího, lepšího stavu, pokud to dopustíme. Ono někdy je těžký opustit jámu a vykročit přes ten okraj, může být někdy nejtěžší věc. Může Bůh ví, co tam je. No přesně tak. Ten strach, ta obava nás může držet v té bezpečné jámě. Přesně tak. Tam aspoň víme, odsud. Já o té chlorely ještě vím o jedné věci. Před lety, když jsem ji objevil, to už je docela hodně dávno, to byla nějaká úplná novinka. On mi to nějaké čajovně někdo se mi o tom zmínil. Tehdy to tak jako nefrčelo jako teď. A chlapík mi teda tu chlorelu nějak poskytl. A tam tehdy mě upozorňoval na to, že ona má schopnost otevřít buněčnou paměť a že může vyvolat některé problémy, kterými člověk kdysi procházel. Takže jimi projde znovu ve zkráceném čase. Jo? A mně se opravdu stalo. Já jsem když měl v době, kdy jsem byl myslím, na vysoké škole, tak jsem dostal otravu krve do obou rukou. Tady mě pokousali nějaký roztoči, tady se mnou udělal nějaký boláky. Já jsem si to nějak asi rozškrábal a najednou mě běžely takový rudý čáry. Jedna mě běžela až tady sem a na druhý ruce někam sem. A já jsem přišel paní doktorce, že jsem tak na to koukal, co to je. A ona říkala flegmona. A okamžitě mi na to nasadila nějakou tu černou mast, tehdy dala mi nějaké antibiotika. A normálně mi dali do dlah obě ruce, abych se nemohl s tím hejbat. Mít obě ruce v dlaze není úplně jako dobré pro život. Některé věci se vám dělají velice blbě. Potom. A představte si, po těch letech, když já jsem si vzal třeba 20 let od té doby, tu chlorelu, tak mě zrudly obě tyhle předloktí, tady na té vnitřní straně, začaly nesmírně svědět. Já jsem to musel chladit pod ledovou vodou, abych vůbec jako to vydržel, ale trvalo to dva dny a pak to zmizlo. Od té doby
i když se vezmu tu chlorelu třeba, tak to už se nestane. Ale opravdu mi to tam znova nastartovalo ten nějaký asi nedočištěný dávný proces. Tak to mi teda na té chlorele taky zaujalo hodně. Tady tohle se popisujete, to je obvyklý průběh správně provedené léčby přírodního typu. Mm-hmm. Když ty problémy vznikaly ABCDE, tak se vlastně v rámci toho uzdravení v zkrácené, mírnější, prostě nějaké takové jako ne tak divoké formě projevují se E, D, C, P, A. Mm-hmm. Takže to vždycky, když pacient přijde a řekne, to je strašný, mě se zase vrátilo tady tohle, tak to se mnou vůbec nemají lehký, protože já vždycky řeknu hurá, to je výborný. A ještě můžete prostě čekat, jak jste mluvil o těch a těch příznacích, že se to ukáže, ale za dva dny to zmizí, bude to dobrý. Hmm. A ta spirulína, jak oni se vlastně liší? Jedna je sladkovodní, jedna je nějak ze slané vody? Spirulína roste v brakických vodách, žije teda, takže to je taková lehounce oslaněná voda, tam, kde se ty řeky vlévají do moře. Hmm. A chlorela je sladkovodní. Hmm. Ta chlorelu máme z Havajský, vlastně spirulina máme z Tajvan. Tak, a chlorelu z Tajvan, přesně tak. Zase, není to náhoda. Je to proto, že tam ta oblast je prokazatelně nejčistší pro pěstování takovéhle rostlin ras. A jak se liší ta spirulina? Spirulina je levotočivá řasa, což už samo o sobě má význam. Protože levotočivost je v našich tělech žádaná, protože naše bílkoviny a DNA a všecko jsou potvůrky levotočivé. Taky pravotočivé formy některých, byť stejných chemických látek, v těle nefungují. Mm-hmm. Protože prostě nejsou pro tělo čitelné. Mm-hmm. Takže to je první věc. A to platí pro severní i jižní polokouli? To se netýká toho, jak běží to slunce, jak rotuje zem, že teda? Má nějakou jinou zákonitost. Mm-hmm. Další, co máme, je ta schopnost spirulíny velmi rychle a razantně doplnit energii. To je malinká řasička, ale je tak nabitá aminokyselinama a bílkovinama, že je to neuvěřitelné. Je obrovský dárce tady těchto látek. Kromě toho má samozřejmě ještě vitamíny, některé minerální látky, téměř celý spektrum vitamínů B, včetně B12, z nichž dokonce i část jsme schopni vstřebat, protože se vstřebávání B12 je to u člověka obtížný, zejména když má třeba menší kyselost žaludku, tak je tam problém. Že třeba vegáni mívají problémy s B12, protože se hodně objevuje v mase a živočišních produktech. A jestliže to dlouhodobě nejíme, tak s tím může být problém. Zatímco to v té spirulině je, ale jenom část je pro lidský organismus vstřebatelná. Ale to, co tam je, je ta energie, která se rychle doplní. A kdybychom ji srovnali se třeba se zeleným ječmenem, tak on je to úplně jiný druh posílení. Mm-hmm. Ta spirulína posiluje přímo orgány, zatímco ten zelený ječmen se mi zdá, že posiluje prostě, to řeknu ještě jinak, v čínské medicíně známe termín Mingwen. Mingwen to je yangové místo někde mezi ledvinami, přesně se to neví, taky názory se vyvíjí. A překládá se to jako oheň života. Mm-hmm. A je to místo, ve kterém prostě máme ten náš prvopočáteční nejčistší yang. Je to také jako akupunkturní bod, je to také místo, ke kterému bychom se měli chovat velmi úctivě, protože to je prvopočáteční yang, to je totéž, co bylo předtím, než vzniklo vesmír. Mm-hmm. Takže to teda... A ten bod je na zádech? Nebo nám řešit? Na zádech. No a pokud použijeme jakýkoliv přinašeč čisté síly, vždycky trošku ovlivňuje Mingwen. Takže já nemůžu tvrdit, že barley juice doplní Mingwen, to je blbost. Ale ta jeho charakteristika té rostlinné, obrovské, dravé, yangové síly je velmi blízká tomu, co tam máme. A domnívám se, že částečně dokáže podpořit i oheň života. Takže jestliže mám pacienta, u kterého vidím, že vadne, tak mu dám barley, proto, abych podpořila jeho oheň života. Jestliže mám pacienta, u kterého mám pocit, že má chronicky prostě obrovskou zátěž, třeba s tím srovnáváním věcí, dám mu chlorelu. Mm-hmm. A jestliže vidím někoho, kdo je tak něco mezi tím, dám barley. Ten barley má ještě obrovskou výhodu, že on dokáže posílit i psychiku právě přes to, jaký látky všechny doplní.
Takže člověk, který je třeba v zátěži studijní nebo tak, tak v krátkodobí, třeba před zkouškový období, že jo, dva měsíce dřiny, tak v té době prostě ta spirulína je úplně ideální. A kam by patřila? Teďka, jak jste říkala, že ten, kdo je mezi, že mu dáte barley, tak jste myslela spirulínu? Spirulínu jsem spirulínu. Jo. A kam by patřili spirulína a chlorela? Chlorelu, bereme to prosím vás s určitou rezervou. Chlorelu bych dala asi spíš k někde mezi ledviny a játra. Jo? Mm-hmm. Někde mezi vodu a dřevo. A spirulínu z chlorelu. A co se týče barvy, tak to jsme říkali jednoznačně regale, jednoznačně dřevo. Tak. Ono vůbec hrozně těžko se ty byliny takhle přiřazují čistě k pentagramu. Jenom k bylinám, protože to je velmi zajímavý. Mm-hmm. Když se díváte na bylinu, kde roste, jak vypadá, tak už ona vám vlastně říká, co by chtěla pro toho člověka udělat, mohla. Jestliže je bylina, která roste ve vodě, v chladu, tak je to bylina, která musí mít v sobě něco, díky čemuž té vodě odolá. Takže bude pravděpodobně mít charakter zahřívací nebo vylučuje vlhkost. A opravdu tomu tak je. Když je bylina nebo rostlina, která roste někde na horku, potřebuje minimum vody, tak musí tu vodu v sobě obsahovat. Musí být vlhčující, ochlazující. Vemte si třeba melon, že jo? Melon potřebuje spoustu vody, když roste, ale když už pak dozrává, tak ne. A když my sníme ten plod, tak ten plod je vodnatej a zasytí nás a osvěží nás tou svou vlastní chladností, tou svou vlastní vodou. Zatímco, když tu rostlinu potom nějakým způsobem ještě upravíme, což se třeba velmi často v čínské medicíně dělá, se praží, praží se zastříknutá alkoholem nebo se spopelňuje a tak dále, měníme potom charakter jejího působení. A když se skládají bylinné směsi, a o tom chci mluvit proto, protože se v tom našem seriálu pomalučku blížíme ke konci, a na ty kombinace se mě hodně lidé ptají. Tak když skládáme produkty, tak je vždycky nějaký císařský, to znamená ten, o kterém víme, že tím chceme vyvolat ten hlavní účinek. Mm-hmm. Nemusí to být vždycky produkt pentagram, může to být klidně zelená potravina, třeba ambrozie. Chci doplnit jin, chci doplnit esenci. Ale vím, a dneska teď už to ví všichni, že je obtížně stravitelná, tak k ní dám produkt, který pomůže, jako ministerský produkt, který pomůže tomu nejdůležitějšímu, co chci, tomu účinku, aby vůbec byl dosáhnut. Takže tam dáme ten stimerál, který podpoří sílu trávicích orgánů. A pokud by byl opravdu pacient takový, který potřebuje vysloveně poslat rychle ten jin do ledvin, tak tomu dám ještě Renault. Jako posla, který prostě otevře ten systém ledvin a ta ambrozie se uloží primárně okamžitě hned tam, protože tam prostě pošlu. A tenhle systém císař, ministr, posel je velmi logický a velmi použitelný při sestavování kombinací produktů. Málo kdy, neříkám, že nikdy, ale málo kdy kombinujeme dva pentagramové produkty, ale velice často kombinujeme pentagramový produkt s čímkoliv dalším, ale v nějaké logice. Takže těžko se mi třeba přiřazuje ta rostlina, ten ječmen, pentagramu, protože její účinek přesahuje několik prvků. Jasně, jo? Je komplexnější. Jo. Ale když je potřeba poslat nějakého orgánu, použiju pentagramový produkt. Mm-hmm. A brusinka, za brusinku je pokládána v terapeutických různých produktech klikva, která vlastně roste v Kanadě. A většinou teda v Kanadě je ve Spojených státech, že jo, tam se sklízí obrovským množstvím. A ona je známou rostlinou pro problémy s močením, že jo, močový záněty, močových cest, zejména tedy močového měchýře. Tam opravdu je její výsostné působení, ale není to její jediné působení. Ona také velmi dobře umí podpořit zdravou mikroflóru a dokonce je schopná právě u těch močových cest třeba z nějakého důvodu prostě chce jít tam zrovna a podporuje tam zdravé osídlení a dokonce oslabuje i ty patogenní bacily.
Což je docela zajímavý poznatek, protože ona nepůsobí po všechně, ale jenom právě na ty bacily močových cest, což je nejčastěji pseudomonas aeruginosa, což je pěkná mrcha, která tak jako plazivě roste a je častým patogenem u zánětu močových cest. A ještě tam bývá úplně nejčastější, a to je Escherichia coli, což je bakterie, kterou máme ve stolici, tam patří, ale vůbec nepatří do močových cest. Tím pádem, když použijeme brusinku, tak snížíme vlastní zánět, uleví se nám a navíc postupně se začnou napravovat ty poměry mezi mikrobiálním osídlením a podporovat vlastně funkce močového ústrojí, zejména tedy močového měchýře. Ale brusinka vůbec není jenom na močové oblasti. Ona celkově podporuje trávení, podporuje regeneraci, má v sobě spoustu látek, které působí i antioxidačně. A o té antioxidaci my jsme si posledně povídali o Černobylu a o jeho výzkumu. A tam máme strašně zajímavá věc. Oni zkoumali, nebo předpokládalo se, že tam budou mít všichni dva ocasy a tři hlavy, že jo, po tom jaderní výbuchu, že to tak poškodí DNA, že už s tím nepůjde nic dělat. A bude tam spousta mutací. A zjistilo se několik zajímavých skutečností. Je pravda, že je tam větší výskyt rakoviny u těch zvířat, kteří tam žijou. Když odlovijou třeba tříletý, pětiletý medvědy, tak mývají daleko častěji rakovinu jater než jinde. U myší se to hodně zkoumá, protože těch je spousta, že jo, tak se dají dobře chytat. A tam jsou často i lymfomy, různý nádory, které jsou spojeny s krví a tak. Ale je tam velmi zajímavá věc. Tyhle mutace bez očí nebo s porušeným tělem jsou tam téměř výhradně u vlaštovek. A teď oni přemýšleli, jak je to možné. Proč vlaštovky v Černobylu mají úplně jiný druh poškození než třeba myši. A zjistilo se, že oni jak letí z těch jižních krajů, tak jsou vystaveny velmi slunečním záření a všem možným vlivům. Že jo? A vlastně vypotřebují si svoji zásobu těch takzvaných antioxidantů a vletí do toho Černobylu naprosto nechráněný. A vletí do toho radioaktivního prostoru a radioaktivní záření dělá to, že vlastně vytváří spoustu těch takzvaných volných radikálů. A volný radikál je prostě kousíček nějaký chemický sloučeniny, který působí tak, že zobne do naší DNA a vlastně ji změní. A antioxidanty umí to, že to může zabránit. Takže když je nemáme, tak najednou ta DNA se opravdu začne měnit. A ta vlaštovka potom má mláďátka prostě ve zvoučí třeba. No ale tomu Černobylu mě to nedá, musím připomenu, viděla jste teďka, jak Rusové odtajnili 50 let ne, starý výbuch? To se ke mně ještě nestalo. V roce 1961, někdy v říjnu, armáda Sovětského svazu provedla největší pokusný jaderný výbuch, který kdy byl proveden v dějinách, pohnul zemskou osou a třikrát tlaková vlna oběhla zeměkouli. Tam se hrabe Černobyl. Větší jaderné havárie, které byly předtím a byly utajované, zdaleka předčily dosah černobylské katastrofy. Tenhle ten výbuch z roku 61 oni už tehdy natočili na video a 50 let se na to asi koukali jenom ty vojáci nějak zřejmě ze záliby. A teď to uvolnili, takže můžete se podívat na internetu, si najít 50 let starý výbuch jaderný. Byl to největší jaderný pokusný výbuch, který se kdy odehrál. Opravdu lehce vychylil zemskou osu. Komentář k článku říkal, že se Rusům ale podařilo zničit země kouly. Takže se dělali výbuchy podmořské, dělali se na pevně, dělali se nad zemí a dělali se v kosmu jaderné pokusy. 60. léta byla takovým zvláštním obdobím, kdy zřejmě se uvolňovali nejenom hippies, ale i vojáci ke svým nějakým zvláštním pokusům. Pak se od nich trochu odstoupilo, ale tyto pokusy měly ohromný vliv na kvalitu podnebí, na kvalitu vody, na kvalitu půdy. Jo? A jejich dosah byl teda mnohem větší než Černobyl. To jen tak to je, tak to musí dodat, protože jsem to teďka tam zahlídl. Já jsem to věděl, já jsem to znal o tomhletom výbuchu, ale překvapilo mě, že teď asi se, po těch 50 letech se to asi už jako může. Jo, tak já nevím, proč po 50 letech zrovna. A už se na to můžete kouknout, no, co tehdy dělali.
To je strašně, budeme tak dlouho blbnout, až se fakt odstřelíme sami. No. Musíme doufat, že ne. Musíme doufat, že je určitá moudrost dětí, které přicházejí a přicházejí s tou širší kapacitou vědomí, nebo větší kapacitou, nebo řekněme vědomější kapacitou. Protože minule jsme si povídali, a to je věc, na kterou teďka znova narážíme, že rezervy našeho těla jsou nesmírné a že jsou netušené, abychom tak řekli. A. Že v tom, co jste mluvila o té tuberkulóze, když lidé tedy v tom velmi těžkém životním stavu najednou dokázali vzdorovat třeba tuberkulóze nebo uzdravit se z tuberkulózy na základě těch rezervních sil, které se mobilizují tím předsmrtným stavem. Že? Tak to bych jako řekl optimisticky, že i ta planeta má ohromné rezervy a dovede, pokud jenom trochu to dovolíme, trochu ulevíme, méně letadel létá, méně podniků chrlí svoje zplodiny, tak se rychle, rychle ozdravuje ovzduší i to prostředí. Myslím, že ty rezervy jsou obrovské. A to je to, co podle mě potenciují právě tyhle ty potraviny třeba, které umožňují lépe tedy stimulovat ty rezervy, které v nás jsou. Naprosto s váma souhlasím. Stimulovat, doplňovat, usnadnit přístup k ním. Je spousta potravin léčebných, které v podstatě jsou antioxidační. Z našich je to zejména akai. A taky matcha, což je takový ten japonský čaj pro čajový obřad. A to je taky zajímavá věc. Ten čaj, který se speciálně stíní, odstínuje, prostě je to obrovská alchymie v jeho, řeknu, blbě výrobě, v jeho přírodě. Prostě to, jak roste, jak se dělá. A on existuje v dvou formách, hrubší a jemnější. A ten hrubší, tomu se říká klid samuraje. Kdy vlastně ten samuraj, který byl cvičený pro akci, tak oni měli velmi vyvážený ten trénink. Měli hodně meditací, hodně sklidňujících procedur absolvovali. A ten čajový obřad je v podstatě o tom zvnitřnění, o tom kontaktu se svojí vnitřní moudrostí a hlavně se středem. A v každém z nás je někde střed. A střed je takový zvláštní místo, že když jste uprostřed, můžete vykročit kterýmkoliv směrem. Jak tak cimrmanovský, jdu na sever, jdu na jich. Takže ten střed, to je to místo, který hledáme. A se kterým, když se dokážeme spojit, tak i velký otřesy životní i jiný s náma jen tak nepohnou. A ten čajový obřad, mimo jiné, umožňuje člověku spojit se právě se svým středem. A ještě navíc použije ten úžasný čaj, který je obrovsky posilující, ale současně on je jinovější. To není taková ta travá síla toho ječmene, ale to je taková spíš stabilizační síla. A tahle stabilizační síla je obrovsky cenná, protože to je něco, co nám v životě docela chybí. Ale tím, že je hodně tak jako kdyby dojinovata, tak ty zelený čaj nemusí být zvládatelný zase pro lidi, kteří mají velmi oslabenou slinivku. A znovu zdůrazňuji, oslabená slinivka nerovná se cukrovka nebo nějaký slinivkový onemocnění. To už pozná člověk podle toho, že má oslabenou, že furt myslí, pořád, nemůže to zastavit. Jo. Myšlenky v kolotoči, křečci v kolotoči. Jo? Takový to, co by bylo bývalo, bylo, než by to bylo, bylo hele, a jak, proč to nebylo takhle, když on tam vešel a mohl to udělat úplně jinak. Jo? To je už oslabená slinivka. Takhle tohle není normální. Zdravý přemýšlení. Zdravý přemýšlení, zaměřím se na problém a teď podle toho, jak člověk funguje, buď otevřu se řešení, nebo vymyslím řešení. Jo? Ale to pořád do kolečka to ne. To už je slinivka. Když mluvíte o tom slově střed, o tom pojmu střed, a tak si tak povídáme i o těch slovech, to je přece pravý význam slova soustředit se. Stát se součástí toho středu, tedy... Ano, to je totiž, já jsem si vždycky o tom přemítal, proč dochází k té chybě, nebo k tomu, k té záměně u nás při výchově ve škole, kdy my říkáme, soustřeďte se na to. A my místo toho bychom měli říkat, zaměřte pozornost. Prosím, teď zaměřte pozornost sem. Teď ji zaměřte sem. Ale pak, když řeknu, soustřeďte se, tak to znamená, teď se staňte součástí středu, vstupte do svého středu, a z něj tím pádem z té rovnovážné polohy vnímejte, zkoumejte, případně přemýšlejte, aniž byste opouštěli svůj střed. A to je pravé soustředění. Soustředění není zaměření pozornosti na něco, to je něco úplně jiného. A pokud se to zamění, můžeme dojít k tomu, že vlastně člověk místo toho soustředění, které popisujete, dělá to, že vyjde ze sebe
a přesně. Jde tam někam, což je samozřejmě chyba. No a to je právě úplně zmatené použití toho slova. Jo. Já jsem si o tom hodně přemítal, když jsem byl dítě, že jo, a tak. A jak vlastně pořád někdo říkal, dávejte pozor a takový ty slova, tak jsem vždycky nevěděl vlastně, co mám dělat, jako co po mně chtějí vlastně. A pak jsem zjistil, že chtějí, abych navenek předstíral něco dohodnutého, nějaký kód. Jakože třeba, já nevím, dávat pozor znamená, že se koukám na toho člověka, který mluví, že jo. A tak jakoby dávám pozor. To, že si myslím na něco úplně jiného přitom, to už je úplně jiná věc, že jo. A to soustředění jsem hodně hledal, to slovo, fakt, jako mě zajímalo, protože mě zajímají slova, ty jejich původní obsahy. A to jsem si uvědomil tohleto, že to je ten moment, kdy panovník usedl na ten svůj trůn, kde byl ten střed vesmíru, ten křížek vodorovný, a on se stal součástí středu. A v tomto soustředění potom mohl rozhodovat. A to je podle mě to, co bychom se právě učit měli, co bychom měli pěstovat, trénovat, někdo by tomu řekl meditace, a ono je to vlastně soustředění vědomé, kdy potom věci už jenom plynou a my je pozorujeme z toho, právě z toho těžiště, kdy jsme v rovnováze. Jak se vychýlíme, jakmile přesuneme někam tu pozornost, tak se vychýlíme z toho středu a už jsme dobře třeba ovladatelní nebo manipulovatelní nebo nějak jako můžeme být zmatení, protože už nejsme v tom centru, že jo, sebe sama. A to považuji za velmi podstatný, udržovat kontakt se svým středem. A stabilita. Co ještě bychom měli z těch zelených potravin, které tady nemáme zobrazeny, ale vím, ty kopřivy, co? No, ono jich je totiž hrozně moc, ale já bych se ještě přece jenom o pár z nich zmínila. No, no. Jedno z nich je akaj, to je takový plod podobný velký borůvce z palmy, z Amazonie. A je to nejenom neuvěřitelně vitaminový a takový to posilující, ale obsahuje obrovské množství enzymů. A enzymy, to je něco, co štěpí bílkoviny. Takže možná pro ty, kteří se tím tak moc nezabývají, když sníme maso z koně, ne, to nebudu říkat, maso z krávy třeba, tak se dostaneme do kontaktu s tou živočišnou bílkovinou jiného původu než je lidská. Ale vyrobíme z toho naše svaly, lidský svaly. Takže ono to probíhá tak, že vlastně ten složitý bílkovinný řetězec musí něco nastříhat, naštěpit. A štěpí ho právě enzymy. Podobně se štěpí i třeba cukry, podobně se štěpí složitější formy tuku do těch jednoduchých, které jsou pro nás vstřebatelné. A to se rozkládá až na určité velmi jednoduché sloučeniny, ze kterých se zpětně podle naší DNA skládají ty naše vlastní bílkoviny, potažmo všechno ostatní. Ještě, že to běžně nevíme, protože to bych nepřijídle opravdu náročné pocity. Ano, no, to je pravda. Takže no. Akají. A enzymy. A ty enzymy má u nás za úkol vyrábět slinivka. A protože je to orgán, který v naší populaci jednoznačně dostává na frak, právě obrovským množstvím informačního stresu, obrovským množstvím stresu jako takového, složitostí vztahů, složit všech možných, že to nemáte jenom rodinný, ale to jsou pracovní vztahy a já nevím, jaký všechny možně. Možná, jak to říkáte, promiňte, že do toho skáču, ale tak musím říct, že ta slinivka se jmenuje pankreas. A to znamená vše tělo. Že vlastně jako je to ještě úplně jiný. Ta slinivka, to tak něco ze slinama, asi tak řekneme slinivka. Ale pankreas, vše tělo. Tak tam, jestli dostává na frak to vše tělo naše, tak samozřejmě to už je tady nepovážené. To, co tady dostává. A jakákoliv pomoc se hodí. Takže kromě stimaralu, eventuálně regalenu, který odstraňuje tlak z té slinivky, který vyvíjí zablokované emoce, tak se velmi doporučuje ještě akaj, který pomůže ty její vlastní funkci v tom v té tvorbě enzymu tím, že sám jich spoustu obsahuje. A pak bych se ještě zmínila o jedné velmi takové speciální věcičce. A to je palma. Palma. Agave. Není to agave, ale aguaje se to píše. A to je palma, která je zase z amazonské oblasti. Oni tam používají úplně všechno. Používají z ní kůru, listy, jedí z ní ty výhonky, plody samozřejmě, používá se kde co všechno. A ten produkt, který z ní máme, jména podle té palmičky, je zaměřen výsostně na ženy. Aha. A to tím, že on posiluje všechno, co je ženský.
Když žena třeba hubne nebo si chce sformovat postavu, tak tady s touhle palmičkou ona podporuje všechno, co je ženský, takže zlepší se jí vlasy. Nebude mít takový ten břišní tuk tak dlouho, pomůže pourávání břišního tuku. Bude krásná jako palma? Bude krásná. Jako paloma? Hrdá jako palma. Jde trošku přes hormonální systém, takže bych tam zase měla tu výhradu k tomu užívání tehdy, když jsou potřeba hormony zablokovat, třeba u těch nádorů, které jsou hormonálně aktivní, podobně jako ambrozie. Ale není tak strašlivě jinová, i když je jinová dost, ale je lehčí na to strávení než ambrozie. A doporučuji ženám, který vím, že by tu ambrozii třeba z nějakého důvodu nedali, třeba z opravdu výrazného oslabení sleziny, tak dostanou palmičku a doporučuji taky mladým dívkám, kteří se chtějí líbit. A třeba jsou tak jako na rozhraní nějakých... Jsou nějaké dívky, které se nechtějí líbit? Jsou dívky, které mi to jedno. Fakt? No jo, ale jich málo, to přiznám. A těm bych to právě dala. Tak naopak těm bych to. Ty, co se chtějí líbit, ty už na tom pracují, ale tady ti to mají dostat. Palmičku. Protože palmička pomůže té slečně uvidět svou krásu. Hmm. A takový ty děvčata, které jsou na pomezí anorexie, když už ji mají, tak je to slabý, ale které jsou tak, jako kdyby na pomezí, tak tam tahle ta palmička může pomoct v tom, že lehčej přijmou to ženství, protože jedna z teorií, proč vlastně k anorexii dochází, je, že ta dívka odmítá rozpět, že nechce být ženou. Aha. A umí se to s dalšími postupy dohromady, neříkám, že to vyřeší ten problém samo, ale určitě do toho komplexu celého by to patřilo. Když jsme u toho tématu zelených potravin, tak ony nejsou všechny zelené, že jo? Třeba jako je černý kmín. Černý kmín je úžasná záležitost, že nikdo je to kytička, kterou má spousta lidí na zahrádce, vůbec neví, co tam má za poklad, který obsahuje neuvěřitelné množství těch hodných mastných kyselin. Navíc má dokonce snad prý i částečně protinádorové účinky. Já bych se tady jenom chtěla dotknout toho, že když budeme jíst něco, co má napsáno protinádorové účinky, ať už je to houba nebo cokoliv, v monoterapii pouze tu jednu věc, tak si možná můžeme podpořit tu léčbu, ale rozhodně se na ní nemůžeme spolehnout. To samo o sobě prostě nestačí. Takže tady trošičku varuju před tím, aby se člověk nechal jako těmi popisy různými úplně zblbnout a vyprdl se na léčbu nádoru jako takovýho. To by asi nebylo úplně ideální. Ale pomoct si jako další věc k tomu, ano. Výborně podporuje trávení, že jo? Stimuluje prostě vnitřní orgány, takže takový černý kmín, to je věc. Už abatyše Hildegarda si o něm hodně psala, že prostě jako o velmi úžasné, vzácně účinné záležitosti. Tak někdo nedá dopustit na čili papričky, že jo? No jako ano, ale jako jsou někteří jedinci, kteří by zabili, jo. Je to úžasná věc, ten kapsicin je skvělý, dělá stovky různých účinků, že jo, taky včetně protinádorovým, jsou popisovány účinky na posílení samozřejmě janku, protože to oheň, je to horký, posiluje to ten oheň, posilování srdce, posilování imunity a já nevím čeho všeho, ale prostě, že to nestrávíte, tak to nestrávíte. Takže všude je třeba nějaká znalost věci. Ani v té stravě, ani, měla jsem třeba pacientku slečnu, která studovala balet, a právě se zhlídla v syrový stravě a začala to dělat tím stylem, že prostě přestala vařit. No a jedla ty rajčata a okurky a tak a přišla úplně vyřízená, vypadalo to, že budu se ty školy nechat, i když uměla ráda a chtěla to dělat, prostě protože se tímhle nemohla uživit. Spravilo se to skončila jí, ale chtěla jsem tím jenom říct, že čím je ten způsob stravy jednostrannější, tím víc vyžaduje fištron na to, aby jsme to vyvážili. Protože není možný si myslet, že stačí přestat vařit, protože to tělo to prostě nedá. Tady bychom se možná mohli dotknout ořechů a oliv. Vlašský ořech je dar od Bohu. To je úžasná rostlina. Vypadá jako mozek. Pospuzuje mozek, že jo, lecitinem. A i ta jeho skořápka se v čínské medicíně používá. A dokonce, jak jsou mezi těma dvouma půlkama, takový ty blanky, takový ten předěl, tak ten vnitřní předěl posiluje jin. Takže čaj z těch vnitřních předělů zásadně posiluje jin, protože je uvnitř, je schovaný úplně uvnitř toho ořechu. A ten nejpravější jin je vždycky velmi chráněn, protože je to cennost, poklad. Takže ne ten vlastní oříšek, ale ta blanka, to je ten poklad.
A oni používají jak ty skořápky, tak tady ty blankice, voříšky samotné. No já znám část těch skořápek a ten léčí od kašle. Ano, a když, protože zvlhčuje. A když byste udělal jenom z toho vnitřečku, tak to by byla ta pravda. Ale jděte se k němu stymaral, protože je to jinová substance, bude mastná a hůř stravitelná. No a co olivy? Olivy, oleje. Máme třeba taky oleje, nejenom z té negalisativy, ale ještě z mrňky, mrňkových jader. A ještě máme oleje z brusinek. A veškeré olejové formy těch rostlin jsou dobře vstřebatelné, protože jsou rozpuštěné v tucích ty látky. Některé jsou vstřebatelné jenom v této formě. My víme, že vitamíny A, D, E, K jsou rozpustné v tucích. A to je výborná mnenotetická pomůcka, kdy je o tom dokonce zaznamenán jeden for, jak jeden student medicíny přišel ke zkoušce a ptal se o zkoušející vitamíny rozpustné v tucích. A on řekl R, D, L. No, protože ta pomůcka je zadek, že jo? Adek. Adek. A on řekl R, D, L. To je výborný. Ale... Ano, no, to dokáže zapamatovat. To tam mysl dokáže, no. RDL. To je dobrý. No, tak takže v těch olejích jsou právě rozpuštěny mimo jiné i tyhle vitamíny a celá řada dalších látek, které se jinak nevstřebají. Takže ta olejová forma není totéž jako ta bylinná forma, protože je tam koncentrovaněji nižší množství toho, co se rozpouští v tucích. A navíc je tam ten vlastní olej, kterého nikdy nedostáte z ty kytky tolik, kolik bychom museli sníst černého kmínu, než bychom z něj měli tu lžičku oleje, že to by byla taková lehalda. Takže pokud potřebujeme prostě rychlejší doplnění nějakých látek, pak je hodnější ta forma oleje. No a třeba před asi 5 lety frčal vitamin B17, že? Což je věc, kterou věda příliš neuznává. Ale měl to být vitamin, který se nachází v mrňkových jádrech a měl být taky účinky podporující léčbu rakoviny. Mrňkový olej máme k dispozici mezi zelenými potravinami, ale není to z tohoto důvodu pouze, ale to i z toho důvodu, že je velice dobrý na očištění organismu od látek rozpustných v tucích a posiluje oči. Posiluje oči a posiluje celou řadu další tkání. A když se podíváme ještě na jeden olej, který považuji za velmi zajímavý, tak je to sača inči. To je rostlina, ze které se lisuje tento olej a on má hrozně zajímavý účinek. On snižuje cholesterol, ale dokonce přímo ve stěnách cév. Aha. Takže on by měl mít schopnost, když to ještě jde, zprůchodnit cévy, které jsou zalepené těma sklerotickými plátama. To už by mohlo působit na vysoký tlak? Na některou z forem vysokých tlaku ano. Fungoval by ale hodně třeba při různých ucpaných cévách. Jo? Nebo když se dělá ultrazvuk tady těch magistrálních tepen a řekne se, podívejte se, vám to tam máte průchodnost na 30%, tak hned začít užívat. Jo? Sača inči. Sača inči, jo. Sacha inči se to píše. A je to věc, kterou nemám vyzkoušenou na stovkách pacientů, ale těch desítkách, u kterých jsme do toho šli, se ten cholesterol opravdu snížil. Ono totiž, že je to věc, kterou se zabývá celá řada kolegů, kteří dělají celostní medicínu, že léčit laboratorní hodnotu prostě potvrzujeme za nesmyslnou věc. Ale nikdo nemůže s jistotou říct, nakolik je to opravdu blbost a nakolik ne. Nebo aspoň já si to myslím, že se to s jistotou říct nedá, protože ty pokusy, které vedly k tomu, že se léčí laboratorní hodnota, něco prostě ukázaly. A na druhou stranu je to naprosto proti zdravému rozumu. Pacient je zdravý a odchází a má diagnozu, je nemocný, že? Prostě to je divný. Je to trochu divný. A otázka z něj, jestli pak umře na infarkt z toho, že má zanesený cévy, anebo z toho, že se vyděsil, že je strašně nemocný. To nevím. Bude to kombinace. Bude to kombinace. Říkal jsem si, že bychom začínali ambrózí, že bychom mohli skončit medem. Ale ještě před tím medem mě přeci jen tady pořád cinká v hlavě u těch superpotravin to kolostrum. Jo, to... Kolostrum je vlastně první mlíko, který maminka poskytuje svému prckovi. Takže mají ho klisny, mají ho krávy, mají ho samozřejmě všechny samice. Ovce, kozy. A kolostrum je dar od matky pro toho potomka. Dar, který je narvaný vlastně protilátkama,
proti všem možným infekcím, které by ho mohly v tuto chvíli hned aktuálně začít zahubovat, než se mu dovyvine jeho vlastní imunitní aparát. My jako lidé se rodíme relativně dobře chránění, ale třeba takový štěňátka, těm se vyvíjí ten aparát imunitní prvních 5 dní, takže tam opravdu můžou umírat bez příznaků infekce na infekci. Bez příznaků horečky, nemají žádný příznak, prostě jenom umírají. Mimochodem, když jim dáte kapičku King Konga, tak přestanou umírat, protože King Kong umí oživit Ming Men a s tím už si pak nějak poradí. Je to úžasné. Ale zpátky je kolostrum. Kolostrum je využíváno velmi hojně právě pro tu obrovskou imunitní hodnotu, ale ono obsahuje taky spoustu cukru. Většinou bývá sladší než ostatní mlíko. Taky spoustu bílkovin. Prostě je to takový nakopávač. Když se narodí hříbě, tak ono se tak, že ho snaží vstát a teď padá a nejde mu to. No prostě taková legrace je to trošku. A najednou na to přijde. A ono musí tak jako kdyby dát hlavu dolů pod tu maminku, takovou blbou pozici mají ty hříbátka. A než na to přijdu, tak je to chvilku trvá a pak se napiju. A do té doby jste viděla, jak jde energeticky dolů, jak je unavenější a unavenější. Mm-hmm. Říká se, že když do hodiny nestoupne, tak jako je problém. A teď se najednou napije. Během 3 minut je z ní raketa. Ten prcek, který sotva les, začne vyhazovat, lítat po tom prostoru, který má k dispozici, prostě vymýšlet kraviny. Teď uklouzne mu jedna noha, druhá noha, zapnutají se mu dohromady. A to je kolostrum, který tohle dokázal. A my ho máme v produktu pro Biosan Innovum. Ten Probiosan Innovum obsahuje kolostrum a to tu imunitní aktivitu toho probiosanu ještě zvýší, že probiosan sám doplní spoustu hodných bakterií, těch, které potřebujeme, aby osídlili organismus, a kolostrum ještě dodá tady ty důležité látky pro imunitní systém. No, když jsme právě toho kolostra, toho mléka, tak ten med, tomu se říká mléko starců, že jo? To je hezký. No, co k tomu medu? Já jak mám ty včely, tak mám slabost tedy pro včely, pro med, pro to, co oni dokážou vytvořit. Je vlastně to slunce původní, to světlo, které se opře do těch květů, oni převezmou a udělají z něj ten med. Takže já vždycky vidím v medu to světlo, jako to slunce, vlastně tu esenci vytvořenou včelama. Med taky nějak se dá takhle zařadit mezi... Med sám o sobě je nesmírně substance. V naší zeměpisné oblasti je to velmi tradiční léčivá substance. Ať už samotný med, nebo med s pilem, nebo s propolisem, jsou různé modifikace těch poměrů a tak. Ale je docela zase pro slinivkáře hůř stravitelné. Ti slinivkáři, řeknu. Jako nemá to lehký, no. Ne. Nemáme to my slinivkáři lehký. Ale když člověk nemá tenhle problém, tak prostě med rozhodně... Každý den 2 lžičky medu, aspoň. Děda mé ženy byl včelař. On se dožil 93 let. A jeden z důvodů, proč vlastně zemřel, bylo, že velká povodeň tehdy mu vzala ty úly, které měl blízko řeky. A bylo už mu těch 90 a on už to nechtěl začínat znovu. A ten děda, když jsme k němu přišli na návštěvu, tak on do všeho dával med, ale on tam dával ty polévkový lžíce. Jo. Takže nám udělal kafe a dej si, osleb si to, prázdno do toho. Takže u tohohle dědy jsme měli tu jistotu, teda, že medem šetřit nebude. Ale dožil se 93, tento včelař, jo, dostal taky ty žihadla. Mimochodem, to bychom se dostali k té apis, té apis terapii, že jo, k těm žihadlům. Ale to je něco jiného, to třeba, a možná příště, přes příště, to je ohromně zajímavý téma. Teďka kamarád to opravdu absolvoval, měl problém s nějakým kloubem, no, pomohlo mu to teda nesmírně, byl překvapený těmi účinky, že jo. Co k tomu máte? K tomu no, že se usmívám, protože jsem zažila velmi zajímavou apis terapii, ale myslím si, že to je trošičku do jiných kuloárů. Ano, jo, takhle, ano, to si necháme, to si řekneme potom. Ano. Tak co myslíte, probrali jsme dneska, samozřejmě těch zelených potravin je nekonečně mnoho, je, to bychom mohli mluvit. Dál. Jsou prostě, tam je hrozně důležitý správný výběr. Můžeme třeba mluvit opravdu o medu, o mateří kašičce, o ženšenu, i když ten je spíš léčivka než potravina. U těch tam je totiž ten rozdíl. Léčivka je vysloveně rostlina, o které vyžadujeme léčebný účinek.
Potravina je vždycky potravina. Nejdřív potravina, pak až léčebný účinek. Takže z těchto zelených potravin můžeme péct, můžeme přidávat do jídla, třeba gouči, tedy kustovnice, která mezi ně taky patří a máme ji ve špičkové kvalitě, když se přidává do rýže nebo do kaší. Je to rostlina, která je považována za rostlinu dlouhověkosti, doplňuje čchy, doplňuje krev. Takže v kombinaci se stimaralem třeba je vynikající na podporu krve, zejména pro myšlení. A to všecko prostě je přednostně potravina a potom až léčivka. Jenomže ta potravina tím, že je léčivá sama o sobě, tak nám dává víc než prosté jídlo. Že jo, můžeme si dát bramboru, která samozřejmě může mít taky trošičku léčivý efekt, jistě že. Ale je tam ten poměr potravina, léčba třeba, vymýšlím si, 85:15. Zatímco u zelených potravin je to třeba půl na půl. A u léčivek je to zase 80% léčby, 15% nějaký výživy. Takže všechno, každá substance, se kterou se na zemi potkáme, může být použita i k léčbě, každá. Ať už je to rostlina, houba, zvíře, cokoliv. Mimochodem Číňané jsou známí tím, že používají i velmi vzácné věci, že jo? Žluč z medvěda a roz nosorožce. Pro zajímavost, evropské státy a možná i americký, to nevím, podepsali úmluvu, že tyhle věci nebudou používat z hlediska ekologického, protože se dají nahradit bylinama. A tak prostě se distancují od toho, co ta čínská medicína by přinášela negativního, ale využívají vlastně její pozitiva. A stejně tak i u nás máme vzácné věci. Proč trhat po tunách medvědí česnek z přírody, když si ho můžeme vyset na zahradě? Proč devastovat nějaký přírodní zdroje? Pokud ten přírodní zdroj je natolik obrovský, že ho to spíš obnoví, když se trošku ubere, potom ať se sbírá. Ale pokud ten přírodní zdroj by tím vlastně se zaoslaboval, pak je to cesta akorát do háje. No ne, vždycky jako ty gorily, nechat pro příště, tak, že jo? Tak. Ne to tam všechno vyrvat. Tak. No a co teda konopí? Když mluvíte o potravině, léčivce, přece konopí to je univerzál. Konopí je vysloveně léčivka. Léčivka? Ale dělá se mouka? Dělá se mouka, dělá se z něj samozřejmě z těch semínek, ty se přidávají do lecčeho a tak. Ale když se podíváte na tu rostlinu, co to umí, tak je to prostě vysloveně léčivka. A to je famózní rostlina, je protože famózní. S tím můžete udělat provazy, látky, potravinu, mouku, olej můžete vyrysovat. Můžete krmit, můžete s tím topit. Ano. A dá se zužitkovat každá část a roste to všude. To je něco. Já jsem se ptal tehdy těch pěstitelů konopí, technického takzvaného konopí, což by urazilo teda každého konopáře takového, to by řekl, jaké technické konopí, to je konopí seté a takový. Tak jsem se jich ptal, proč pořád jako zažívají takové různé obstrukce a problémy. A oni říkali, no protože to je jediný skutečný konkurent ropy. Protože to roste všude, je možný z toho vyrobit cokoliv, palivo, olej, všechno. Jo, je to úplně geniální rostlina, která a navíc v našich podmínkách výborně rostoucí. Takže bychom skončili konopí. Tak jo. Jo. Že konec, konopí, kon, to je, tam, je, tam máme ten ano. Kon. Ano, končíme konopím toto povídání o zelených potravinách a budeme se těšit na příští setkání. Mějte se hezky. Děkuji.